Jak nemá fungovat elektropneumatická brzda? Máme ji zapnutou. Tady. A jak nemá fungovat? První zabrždění jde přes brzdič jenom. A další už jde přes vozy. A doplní. Dávám krátký impuls a furt odpouští a povolí. Přesně takhle nemá EP brzda fungovat, jo? Na 7 to funguje. Bez problémů. Toto je 0,3 a nefunguje to.